No jo, ale ano nepočítat, ty vole. To je málo, Teda by to počítat. Vy to mají rozumně, hlavně. Tak ještě nadávat bezpečnost. Ahoj, jsme poslali doma. Kurňa. A ty vypadáš hodně, ty to mohli spočítat, co? Kolik já mám na chleba, nebo jak to bude? Co, pane? Ne, počítám. Výborně. Pane, ty počítáš, já možná něco dám taky. Taky máš děti? Mají taky děti? No, já, ale ne ze taky. A že už to není někdo, jo? Výborně. Jsi ven, vole. Venku mě vyhnali dovnitř, teď jsou kuří. A jeden mi řekl, že na pracák, no. A já mu říkám, že je zavřeno, no. To je taky, no, ale 15, to je číslo. Mluví, kolik jsme 15, ty vole. 15, to je strašně velký číslo. Tyjo, kde je ten manažer tady můj? Ty vypadáš hodně dobře. Ne. Víš? No, a tak to neopravím. Prosím vás, ani strach. To nemám dlouho. Dal ti na šrámu. Tak ty pasánky, ne? Dal ti na děti. Je to jak nikdo, jo? No nesmíš se ptát, nesmíš se ptát, co to dělá. To hlavní na to nedaj. No to podívejte se, ne. Ať patří. Já si tam najím, je to hodnout, to mi Zlatý lidi jste. Zlatý, tak já vám na to půjčím. Žena? Nebrej, a negebrej vlastně. Ale pojď, ale pojď si nejít.